Twilight, nemáš moje klíče? Vidíte to? Jdeme. Si děláš prdel. Děláš si prdel, ne? Sakra. Ty vole. Moc nečuj. Si myslím. Tak kouzličko a funguj. Ne! Ale jak? Kde je ten šestý šutr? Cože? Nusný tvrzený šutry! A dost! Ty malá skůřko, myslela jsi, že mě tak zastavíš? Teď už se nikdy nedozvíš, jak chutná Jack Herer nebo Bílá vdova. Zakážu to hulení navždy! Slyšeli jste to? Říkal to někdo hulení? Já to taky slyšela. To je super! Takže ty si vážně myslíš, že ty šutry můžeš zničit prostě jenom tak? Nejsi moc chytrá, protože duše těch šutrů jsou právě tady! Cože? Applejack, jakož to můj nejlepší dealer, dokáže střelit úplně všechno. Tuhle jsem jí dal na prodejmátu a trhl jsem na tom 10 táců, takže ta představuje duši vnucenosti. Za to Fluttershy už takové úspěchy nemá, ta dělá co chce, tak to vždycky dopadne stejně. Tak je to určitě lepší. Představuje duši neschopnosti. Pinkie Pie, která nerozozná ani hovno od dortíků, je asi trochu jiná. Ta představuje duši retardovanosti. Rarity je možná krásná, ale taky úplně blbá. Představuje duši nechytrosti. A nakonec Rainbow Dash, se kterou se nejen výborně kotlí, ale také se nebojí říct, co má právě na srdci. Vylište mi! Třeba prdel! Co? Představuje duši nasranosti. Něco mi říká, že to někdo dostane pořádně na prdel. Vy pořád nemáte šestý šutr. To nemůže fungovat. Může. Nemůže. Ale ne, drž hubu. Teda opakuj po mně. Vytvořit šestý šutr. Vytvořit šestý šutr? Máme to ale štěstí, že tady máme zrovna někoho, kdo má... Vipko, VIP účet. Formace Šubdavu. Cípnul někdo? No ne, ne. Hezky, Rarity, to je fakt mrtě. Já vím, můj vocas je konečně zpět. Ne, tvůj náhrdelník. Vypadá stejně jako ty pochyře, co máš na zadku. Ha? Levná cetka. Hell yeah. Tak mě teď napadá. Ti mexický chujové by nemuseli mít ani páru, že jsou to levný cetky. To si kurva pište. Čus, Twilight, ty ještě žiješ. Cože? Já myslel, že jsme úkol výborně splnili. Takže to sebevražedná ta píšu jen tak, co? Vy jste jasný práskači, před váma to řešit nebudu. No, Twilight, asi to budu muset nechat na jindy.
Ale co se týče tebe, když nemůžeš, ty nemůže nikdo, se naučím hulit něco jiného, ne? Co pak si nikdy neslyšela o kreku? Nebo na trávu je dobrý vaporizer. Vaporizer? Vapo? Nechtěla bys to alespoň zkusit? Je mi to tak líto, úplně jsem na to zapomněla. Jseš prostě blbá. To je tak dojemný! Hej! Víte, na co je právě čas? Na kalbu! Co se zase děje, Twilight? Nemáš snad radost, že tvůj úkol je splněn a můžeš se zase vrátit domů a číst ty své píčeviny? To je právě to. Když jsem si konečně našla přátelé, co to opravdu umí s Bongem, tak je musím opustit. Tak si tu třeba chcípni. Cože? To je super! I kdybys řekla ne, tak tady zůstávám. Ale i tak díky, dáme se na to je pořádnýho jointa. Chcete vidět můj zadek? Je fakt sexy a ve tě i svítí, každý mi ho zavidí a někdy, když...